Ahojkes, lidičke, já vás vítám. No ahojkes, lidičke, já vás vítám, Drauta Verejka, kde na skvělý upustil klub, no to je jedno. Kde se tady uvidíme, to protože já mám free megabox a doufám, že mi z něj padne šestka. Pokud ne, tak nevím. Takže jdeme na to. Jdeme to tap. Na. No, dobrý, nádherný. Přímo úžasný. Free megabox a mě z něj nic nepadne. Kdyby to bylo být jenom obod, vejš. Kruceš, nemám vylepší nebo to se to je jedno, tak ahoj. Uvidíme se u dalšího videa.